Čaučko lidičky, já vás zdravím u tohoto dnešního videa a dnešní video točím v nemocnici. Co pak se ti stalo? Přišla jsem sem s křečmou břiše. A sakra. A už je to dobrý? Jo. Jsi po operaci? Ne. Budu tě operovat? Ne. Co to máš na ruce? Na rámek, kde je napsáno Říjová Anna. Ano. A ještě kanilu. Ježiši, uka. Fuj, kolabuju. No a jak se tady máš teda? Jde to, jsem to poselý, to jde. Kolik vás tu je? Jedna. Dva. Tři. Čtyři. No, je tady normálno teda. Tak co pak tady všechno máš? Tak koukám, že máš televizi. Kolik programů? Asi 26. 26. A asi z 10 je tam jenom písničky. Jo, očko je tam. MTV. A tam jenom i hračky. Tak, co pak tady máš? Tak pojď nám to ukázat, co tady máš. No. Zas tak nemocnálej si koukám. Tady mám pastelky, ořezávátka, který přinesla máma. O, to tady nechala, jo? No, protože už moc nefunguje. Aha, jo, tak to je hodná maminka. Tady nějaký kostičky, s kterýma jsem si hrála, tam taky jsou. Aha, a co ještě? Tady mám nějaký plišáčky a tady tyto plišáčka si pamatuju, když jsem tady před 2 rokama byla na slepáku. Fakt jo. Tak ty toho plišáčka jsem měla v posteli, ale nevypadal takhle. Ajejeje, všichni co pamatuje. To je Froglí. Jo. Jo. Tak já už nevěděl, že už jsou mu 2 roky. A ten plišák má kuličky v břiše. On má kuličky. No, to je pěkný, jo. Tady. No, tak ukáž, co tady máš. Tak tady. Mám nějaký knížky a hry. Třeba my s mámou rádi hrajeme domino. Aha, tak jste hrali domino, jo? Jo. Tak jsme hrali domino. Ještě tady ráda čtu tu knížku. Kačenka Madlenka. A taky ještě tady ráda čtu tuhle knížku. Je, já už jsem to. Tady střihneš, počkej. Ne? Tak ještě jsem tady čtu ráda tuhle knížku a chci vám ukázat. Je! Víkou! Máš pejsek! A ještě tady. To je on? Super. Tak taky ráda čtu. Jo. A tady ještě s mámou rádi hrajeme. To už tady není. Jo, tyto jsme taky hráli. Nešťourej se v nosa. A ne, etiketa pro děti. Tak to je pěkný. No, tak tady jsou knížky a hry. A tady jsou nějaké hračky. Nahatá Barbína. Jo, jo, on tak povlečeš snad, jo. A to tady není. A něco pro malý miminka. Jo, a Superman je tam. Bez jedné ruky? Jo, tak. Ty děti trošku poničily. A ještě tady nějaký knížky. Jo. Jo, tady to rádi hrajeme s mámou. Tady to. Pexis, flora a fauna. Mhm. Takže rostliny a zvířata. No. Mhm. A nějaký knížky. Nějaký knížky a tamhle. Pucle. Obrovský pucle. A tady ještě je takový, který jsem skládala včera. Jo. Tak to je velice obtížné. Jo. Tak koukám, že tady má sluchátka, tablet, mobil a ovladač. Jo. A hlavně? No. Tady. Jo, ukaž nám, jakou máš postel. Tak, já si lehnu. Jo, jo, jo. No, to je výborný. Takže to by se tady vlastně líbí. Jo, potom tady mám na nohy.
Jasně. Potom tady mám, že se to... Jožiži, to je asi moc nějak. A potom tady mám, ejta, že to jede nahoru. Jo, jo, jo. A je to docela vysoko, sestřička dneska ráno, doufám, že si nespadla večer. Jo, jo, tak... Protože jsem to měla asi takhle vysoko. Tak to zase nemusíš mít tolik, no. A jde to i dolů, a dolů je to rychlejší. No, tak to je pecka. No. Já to trošku míš. No paráda. Tak jo, ještě tak... vám si ukázat, co mám ve nočním stolku. Jo, jo. Tady si dala moč, jo? Tady máš moč. Jo, to je čaj, aha. To nevěděl. Tady máš. Snídaní. Ježišmarja. Snídaní. To jsem svačí. To přinesla babička, jo? Babička, výborně. Zubní pasta, tartáček, piškoty. Neže furt budeš mít. Zase ti bude bolet břicho. Tak, a co je tady v tom? Má oblečení. Jo, jo, tak to je skvíčka. A co je tady to, prosím tě? Co? Jo, to je na hraní, anebo... Na hraní. No, to asi můžeme hrát. A nebo jaké na obědě. Jo, takhle. Na večer, že na snídaní. Aha, aha. A co jsem se to? Jo, tak skvělý, no. Tak. Tak co ještě? Tady máš obrázek, nějaký takhle. A tady, kdybych si měli dobrá televize. Tady pěkný věšáček. No. Kdybych měli dobrá televize, tak tady má nějaký CDčko. Třeba jednou. Jo, tady video. Video. No. Jedno tady spala je... To nejsou CDčka. Tak co? Videokazety. No a jednu jsme tady... Se ještě pamatuješ snad, ne? Jednu jsme tady, ještě tady byla jedna holka, když jsem sem přišla, tak jsme koukali na tejto. No, tak čekej, jo, na tejto. To bylo srandovní. Jo, jo, flek, nejchytřejší. Nejchytřejší z nich nenosí kalhoty. Aha, hm. Takže ona tady byla nějaká holčička, jo? S tebou. Po sveváku a ta spala tady. Jo, takhle. A vlastně to byla její maminka, protože pochází z Kadaně. Jo, a ta spala tady. A jak se dostala až sem, do Rakovníka? Byla na táboře a vlastně tam byla jeden den a potom začala zvracet a tak dále. A přivezli jí sem, protože jsem to bylo nejblíž. A tady operovali, no. A maminka tu spala, protože to měli hrozně daleko. A nemohla by dojít, kde jsem o tom. Aha. Odkud byli? Z Kadaně. A kde byla na tom táboře? Tady blízko. Ne. Ty nevíš, kde? Nebylo to v Jesenicích? Ne. Jo, bylo to v Jesenicích. Ne. Jo. A. Jo. A jak to už ty? Říkala to maminka. Aha. Takže asi tvoje maminka. Tak asi si s ní povídala, že? A tady mám, což nechápu, ale to říš krávo, tak to vůbec nepřečtu. Jo, tak to my rozluštíme. Tak to je úplně, to je strašně jednoduchý. Ty to vím, že je to teplota, protože je to 36. Tady. Jo, Janka, takže... A ty to je dieta. Ráno a večer. Tady je vlastně... A poledne. Tady taky něco. A tady vlastně, tady je stolice. A tady je dieta, tady bylo jedna K. A tady už mám jedna tři. Už je normální. A jedna K byla aha. To. A ty křížky, to je stolice, jo? Jo. Jsi byla čtyřikrát na záchodě. No, čtyřikrát jsem měla projem a jednou jsem měla normální stolici. Aha, tak takhle. Tak to jo. No, a jaký máš výhled? Špatný. Špatný výhled. A zítra by mě měli pustit domů. No, tak výhled je do přírody. No, tak není to žádná pecka. Není tady vidět. Ani východ slunce, ani západ slunce. Je, tamhle možná vidíš náš bejváček, naše sídliště. No tak to máš opravdu kousek teda. No, tak to by šlo. Tak, co ještě nám povíš? Ježíš, já jsem zase naboural. Jo. No. Tak
Takže to asi všechno. Tak se s náma rozluč. Tak, doufám, že se vám video líbilo a příště ahoj. Tak jo. Tak čau a pak zase uzdrav. A zejte Roma, jo? Kolik už jsi spala v nocí tady? 3. Fakt? Ne 2? 3. Dneska bude 3, ne? No. Jo. Jo, tak 2. Takže. A zejte už domů, jo? Jo. Doufejme. Tak jo. Tak čau. Čau. You get to hear me now.